První zápas v finále Hitpoint Challengers byl takový ten krásný unikátní zápas, který dostaneme jenom v Hitpoint Challengers, a jsem rád na jednu stranu, že se toho držíme i v tom samotném finále a že je to extrémně zábavná série a to za sebou máme jeden zápas. Je to hodně drsný. Takhle to rozjet teda na plný koule, to jsem zjistil, jestli budeme pokračovat nebo jestli třeba se dostaneme víc do normálu. Nevím, na co si sadit upřímně. Jakože my jsme vlastně dostali docela normální drafty a oba týmy můžou hodně začít kuchtit a podobné věci, takže já se bojím, že jsme možná teď byli vlastně nejblíž tomu normálu a můžou se začít dít věci. To já nevím, jestli tam ještě je prostor, protože tohle teda byla extra divočina, že holej Nexus na jedné straně, potom backdoor s teleportem na druhé, protože stubáci věděli, že už nemůžou vyhrát přes plný team fight, nemůžou vyhrát v ten moment, protože se jim valili nemáci do báze a stejně to zkusili. Stejně to zkusili. A vyšlo jim to. Za tebe. A vyšlo jim to, takže 1-0 tím nejzvláštnějším způsobem, ale počítá se to. Jop, co vlastně možná očekáváme do toho dalšího zápasu? Možná nechat zase projít toho Smoldra? Přijde mi, že Kajsa fungovala hodně dobře. A kdyby Jaino vlastně neudělal tu velkou chybu v posledním fightu, která stejně vyústila v ten backdoor, tak si myslím, že ta Kajsa byla schopná ty fighty tahat. Záleží, že jo, tohle se dá částečně chápat, proč si pro to šel, vypadalo to hodně zajímavě, ale bohužel to nevyšlo. Jo, co bys rád viděl, jo, nějakou adaptaci v tom samotném draftu. Myslím si, že Zin Zhao pro Der Fiddlera i ten Wukong byl relativně fajn pro Goxyho. Šlo ale vidět, že, nebo přišlo mi, že Goxy to bere jako hodně velkou takeaway. Aby Wukonga neměl Der Fiddler. Určitě. A možná na tom nebyl v takovém komfortu. Nebyl tak aktivní, jako známe, ale přeci jenom potom to bylo o těch teamfightech a možná v trošku jiných draftech by se zapojil víc, jak si říkal, o té Kajse to bylo úplně nejvíc. Ty nějak tam bych asi čekal, že dostane to keríčko. Hlavně, když jsme viděli první zápas. A ty nějak to zvládal i s tím Malphitem. Jo. Takže tam by... Fun fact, nezměnili si sestavy do další hry. Nebo minimálně ne u Mavericks. Uvidíme, jestli u Estuba nechala stejnou pětku. Duodino, že by naskočil na to play. Nebo Necro. Tyjo, to snad ne, Estuba je plný síle, plným rostru, je to dobrý. Ale myslím si, že je ta největší změna opravdu přijde na top lane, kdy ty nějak dostane keríčko. Ty jsi vedl o nějakých 1500, snad něco takového i za toho Malphita, ale bylo to docela těžký, ty jsi dělal frontlinku, ale šlo vidět, že ty nějak je ve větším komfortu na těch keríčkách. A hlavně ty Unstoppable Forces, nevím, jestli to byl call Etyňaka, nebo celkově Mavericks jako týmu, ale šlo vidět, že ani asi nejsi zvyklý na to, že Etyňak je tvůj primární engage. Ty ultimátky potom lítaly třeba jenom do Sidiase. To byla ta jedna. Ono, celkově Estuba hrála velmi slušně okolo toho Malphita. Dávali svým kamarádům prostor, oni nestali na sebe nastakovaně, stáli daleko, ale to je samozřejmě ta výhoda, kterou Kajsa takhle má s tímhle buildem. Že sice nedává moc damage, když trefí Etyňák, ale zase Etyňák, aby se dostal na tu Kajsu, tak je to hodně těžký až nemožný. Jo, ale strany neměníme. Maverick si znovu vybrali red side a budou si cenit toho counterpicku. Na poslední rotaci Kajsa jde do banu. Je tam pořád rel. Smoldr bude tedy ze strany Estuby. Estubáci jakoby ani nechtěli Smoldra dneska vytáhnout. A bavíme se teda o nějaké možná seně. A bavíme se o té agresivní dvojici s Aškou. Úplně v pohodě. Co ta rel? Ta nejspíš půjde do banu ze strany Mavericks. Mohla by být, jsem zvědav, kdyby ji teďka Mavericks pustili, jestli by pro ní Goxy šel. Určitě, protože určitě. Ty můžeš očekávat, že teďka půjde pro Wukonga, tím by si uvolnil Wukonga. Kdyby to byl ten pick, pro který takhle chce žít. Stobáci chvíli budou přemýšlet. Ale minimálně, kdybychom chtěli opakovat ten začátek těch minulých draftů, mohlo by to tady přijít. Možná ten Zin Zhao? Klidně pro Goxyho. Ale budej se držet toho, aby Der Fiddler tedy neměl tenhle svůj komfort. Karma, Zin, tyhle šampioni jsou momentálně open pro tým Mavericks. Klidně by se je mohl vzít, je tam i ta Senna. Kdyby je to chtěl zvážit nějakou výsledek, a taky Varus prochází. Ten byl snad v banu místo toho Smoldra.
předchozím zápas. Určitě priorita, většinou ten on hit u Léta. Co je Stubáci, co si zvolí tentokrát? Denzelo, nula překvapení u Mavericks. Stubáci s tímhle museli počítat, tohle je extrémně jasná rotace ze strany Mavericks. Můžeš hrát tu Ašku s něčím, můžeš jít klidně pro Senu. Můžeš jít pro něco jako Afik, ale jo, bude to tedy ta Sena. A uvidíme asi dle supporta, jakou Senu dostaneme, anebo... Dle Marksmana. Sena Serafín, anebo Serafín midlane a Sena Wukong botlane. Můžeme to brát jako flex teoreticky, ale... Ne. A Mavericks tedy chtějí nechat Estobu ochutnat vlastní medicínku. Každopádně, tohle jsou za mě nejvíc prasácký botlinky, který já mám hrozně rád na koukání. Je to zajímavý. Je to určitě zajímavá varianta. Samozřejmě Mavericks tohle hráli včera. Byla to ta Aška na tu silnou linku a Varus, který potom dostal prostor scalovat. Myslím si, že to je hodně solidní varianta. Určitě. To asi teďka musí vybanovat nejspíš Alojnar. Mavericks teďka mělo předpokládám, že tam hodí ještě Tali proti Samyazovi. Tím to uzavřou. Takže dále čtveřice banů. Možná ten Aisol je takový nejzajímavější z nich, ale zbytek extra očekávaný. Talentless bude hrát Ahri. Pokud ta teda teď nepřijde do banu. Nebo Ori. Nebo Oriana. Taky open. Jinak nám z těch midařů toho tolik nezbývá. Možná kdybys chtěl hrát nějakou Akali, ale to bych spíš čekal od té kompozice Estuby. Nějakýho toho Daivu k Wukongovi. Malphite nakonec tedy. Bojíš se tohohle piku. To je Ahri. Tady Talentless lokuje Ahri. Nebo Ori. Nebo to Orianu, ale myslím si, že ta Ahri fungovala dobře. Je trošku proaktivnější. Zinzajem silná dvojice. Jo, nakonec se Malphite dává asi smysl kvůli tomu, že máš Senu, máš Serafínu. Byl hodně zranitelný. To je jenom Honzo bait. Jednoho Singeda už jsme dostali. Jo. A je teď nějak hraje i Laoi, kámo, jakože... No, taky jsme dostali 10 havrů. Každé hře včera. To je pravda. Tohle nás úplně teďka už nezaskočí. Stobáci dokončit svoji kompozici znovu může z karty. Může to být ta Oriana? Musí brát Blind Pick, tam klidně může přijít znovu Aatrox, nebo Nar. Je tam i Kesante. Nemáš hodně možností, to 100%. OK. Je to Vega. OK. Tradičně pick, který určitě měl. A Harry, co říct? Ale hodně zajímavá varianta, hodně zajímavá varianta. Je tam hodně squishy cílu. A máš docela dost CC. A jakmile hodíš tu klec, tak to může být hodně nepříjemný pro Mavericks. Rád bych viděl něco, co se nemusí bálit úplně dopředu, aby si měl odrazový můstek pro tu Anchor. Takže se mi líbí, že Scarpy jde pro Kesanteho, když teďka může dostat úplně v pohodě Nara. Proti sobě, což samozřejmě je hodně nebezpečný, ale v rámci té kompozice stupy to dává ten lepik největší smysl. Asi Nar teďka pro Etyňaka. Nevím, co jiného bys tady chtěl úplně čarovat. Myslím si, že Nar dává perfektní smysl Etyňak. Na tom vypadá velmi dobře. A teda Estuba si řekla, že ty hry budou delší. Že se bude hrát na ty teamfighty a Mavericks musí zabrat. Tady jako Mavericks musí utíct té lane phase. Nevím, jak je na tom ten botlane matchup. Přímě ten na Serafín proti Ashvarus. Pořád si myslím, že ze začátku ta Double Marksman by měla vyhrávat, než Serafín dostane nějaký itemy, než budeš mít dost sustainu, dost many, abys šavoval ty vlny. Na midlane Ahri taky ze začátku rychlejší. Der Fiddler nám ukázal, že na Zenovi dokáže hrát proti Goxiu Wukongovi taktéž agresivně a i na tup máš winning matchup. 100% minimálně. Čeho můžeme nějak soudit, ta včerejší hra, kde Eto a Alaric hráli přesně tuhle kombinaci a nevypadalo to vůbec špatně, takže já minimálně ten skill, takhle mám důvěru. Viděli jsme i Zinza a hry docela dobře fungovat a Nara u Ety nějaká do dobrýho matcha, protože jsme taky viděli několikrát, takže si myslím, že celkově i Mavericks mají poměrně kompozici, ze kterou můžu být spokojený. Jo, já ale bych byl rád, kdyby Mavericks nechybovali, kdyby nám ukázali, že ten snowball zvládnu. Protože pár přešlapů proti té kompozici, co má Estuba, dojdeme do nějaké 34. minuty, hra bude even, tak Estuba nemůže prohrát fight. Jakože, nebo může, vždycky se Witpoint Challengers může stát ledacos. Nepodceňuji nikoho v druhé lize, upřímně. To je pravda, ale ten scaling je brutální a máš takovej ten draft, který se blbě zabíjí, do kterého se blbě hledá pouk.
je tam hrozně moc sustainu a Sami Yaza má fantastický skin. Jo. Já jsem hrozně chtěl Veigara, ale já už mám na Veigara hrozně moc skinu a když jsem šel hrát Clash, tak jsem řekl, že chci jeden z těch nových jako B-skinů. A buď Veigara nebo B-kranka. Vyhrál jsem Clash, otevřel jsem bednu a padl B-krank. No. Gratuluju, Honzo. Děkuju. Já jsem hrozný enjoyer těch včeličkových skinů. Hrozně se mi líbí. Že jsi čikula. Děkuji. To hrozně krásný. Pojďme se klidně podívat na Sami Yazu. Doufám, že nám ho kluci v produkci ukážou. Tak ne. A, už ho vidíme. Tady ho máme. Veigara. Krále včeliček. Má na své holy. A tedy pojďme do druhého zápasu. Jo, já jsem zvědav nejvíc na toho Veigara, 100%, protože ta klec, která rozděluje teamfight, jo, ta klec, která blokuje engage, je hodně nebezpečná. Je to mimochodem hraje teleport a bude hrát on hit, nebude to jsem řekl hrát to, já vím, že jsi měl, jo, že tam, to tady není varianta, bylo by to absolutně jako šíleně hrozný, kdyby šel pro letalitu, i kdyby to nebyl Eto a Eto je navíc Eto a to znamená, že jde pro on hit ve většině situací. Ale mě to za mě dává velký smysl obecně v druhé lize, když víš, že ty hry prostě budou trvat dlouho. Jo, hlavně ono setupovat si ten poke na nižší úrovni, hrát kolem těch cooldownů je poměrně těžká záležitost. A Sami Yaza má první stack. To rozhodně. Čeličky se zakously do Dare Fiddlera. A tedy ten late invade tak prochází. Pro Zinza, Goxy bude trochu pomalejší, tohle late ale invade. Ví o tom. Tohle je, jo, dobře. Tohle je hodně late invade. Jo. Ta Varda, ale o tohle se přišla docela pozdě. A vyměníme si ty jungle koridory. Na to si musí dát bacha Jayno a Sirius, ale myslím si, že by to mělo být zakolovaný, je tam musí ta jedna vědět. Varda. Musí vědět, 100% mají informaci, mimochodem Sirius se dá hraje tu Seraphine, Jayno je na ceně. A jenom rychlej push, ne úplně nejlepší, no je to dost hrozný, ale teda ten freeze, co tam je nastavený, Dare Fiddler level 2, jenom vezme red buff, odchází pryč. Ale velmi dobře, tohle udělala Estuba, oni se stáhli, když tam samozřejmě je ten nepříjemný freeze, zavardili si i ty golemy a tedy jo, zablokovali ten přístup. Velká, ano, ta informace je velká, protože ty víš, že Dare Fiddler teda muselo jít někam jinam a měl bys být teďka safe. Guxy se potká s Fiddlerem, možná ne. Jo takhle, on mu vyfouk golemy a Dare Fiddler tam teď spěchá. Ale Goxy je v tuhle chvíli na Raptorech. 3 vteřiny do smajtu. 2 vteřiny do smajtu, vteřinka. Tohle by Goxy měl prostě vyfouknout, ale musí do fleše. Dare Fiddler bude nahánět svého oponenta, Goxy se otočí. Zkusil získat level 3, pokud se nepletu, ale tohle bude first blood. Tohle bude first blood, to odnáší se od Dare Fiddler. Nakonec se dá příliš agresivně. Od Goxyho, je to teda ta otázka, jestli tam neměla být lepší komunikace, protože ty jsi věděl, že už Dare Fiddler není v tvé džungli, že odešel, že šel někam jinam. Ale asi jsi čekal, že půjde do své spodní džungle. Ne, že bude hledat, jestli má golemy. Asi tohle jo. Asi Goxy úplně neodhadnul a stojí ho tu život, úplně za zlý bych mu to neměl. Chápu ten myšlenkový pochod. A Dare Fiddler jde teď znovu na nepřátelský golemy, Goxy nemá smite. A Dare Fiddler to tady znovu může potrestat dobře, ale Goxy. Teďka vytahuje tenhle neutrál. A Dare Fiddler nebude pokračovat. Neví, jestli Goxy má smite nebo nikoli. Což je možná škoda pro Zenza. Myslím si, že tady Dare Fiddler, kdyby věděl, že Goxy má absenci tohohle summoneru, tak do toho půjde. Mm-hmm. Jo, Dare Fiddler jenom vezme kraba a Larik pohybem. Goxy to bude zkoušet do botu. Na položení Vardy jdeš otáčet ty Raptory, Goxy. Jo, on jde pomoct pushnout jenom. Jde jenom pomoci zapušovat, přesně tak, Dare Fiddler. OK. Teda by měl mít mnohem lepší tempo než jeho soupeř. To je pravda, ale Goxy se hlavně stará o své spoluhráče, to je pro něj úplně nejdůležitější. Garpy se teď nebezpečně vytáhnu. Bude muset používat teleport zpátky na linku, je to nějak znovu odvádí dobrou práci. Karpy ztratil hromadu životu. Ten Yaza bez many. Pořád ten matchup asi nebude úplně nejzářivější takhle z začátku, ale důležitý pro Samiho je,
Že se za prvé drží a za druhé i vyhrává na stíle. A Der Fiddler znovu aktivní. Goxy absolutně nestíhá momentálně. On je pořád na tom botu a za chvíli projde na vizi. Žádný kemp? Tady Der Fiddler sebere minimálně dva kempy v topside. Tohle je teda brutální jungle. Jo, víš. Tvůj soupeř se takhle Jura. Prochází. Jdeš pro grabíky, OK. Tam byla ta varianta, že by si zůstal, že by si zkusil ještě jednou dát all in na Der Fiddlera vzhledem k tomu, že skarpy i sami takhle mají ze začátku losing matchup, tak by tu podporu nejspíš nemuseli dát největší na druhou stranu. Ty teleporty od Skarpio, od samého přišly, takže dává smysl. Kox je brutálně behind, ale. Kox si se jde podívat do řeky nejdřív. Potíž je, že už tam uvidí posledního grabíka, Smite v Smite. A Kox jenom je na procházce. Kox si to jde zkoušet, bude mít poblíž Samyazu. Má ultimátku, no nevím. Vida. Guxi to fajtí, ještě jsou tam pingy, no, ale Guxi samozřejmě, Skarpy bude ready. Guxi kompletně bez životu tady odevzdá. Další kill Fiddlerovi Samyaza. Traduje zpátky a odnáší si aspoň to blůčko, ale Zajímavý, protože teda Der Fiddler musel vědět, že Samy je na midu a talentless tam není. Talentless teďka zkouší all in, ale musel by mít cooldown ještě na jeden charm, což samozřejmě nemá. Dobrá práce od samého si takhle nabídnout tu výměnu. A Goxy teda vypadá nic proti... No, výborný charm. Flash. Je tam damage? Není. Yeah. Není, je tady Alaric, který má flash, ale Goxy pokrývá to poškození. Škoda. Damage chyběl, ale myšlenka dobrá a ten flash charm ještě lepší. No ale teda Der Fiddler se dneska vyspal tak 20krát líp, ještě Skarpy vytahuje Etyňaka. Skarpy by chtěl pokračovat kve trojka, ale netrefuje. Trošku se tam oba topaři poskákali. OK. A Skarpy se dostane do pozice, kdy najde příjemný recall. Der Fiddler ale pokračuje dál. Tohle je Wukong, který jako nehraje early game. Bude minion, no, Goxy. Asi. On je teďka enemy jungle teda, jo, ale... To je fajn, to je samozřejmě fajn. Der Fiddler, ale víš, kde je on? Taky v enemy jungle. Já vím. Ty nějak bere golemy. Jsem říct štěstí, že se nepotkal s Goxym, ale možná lépe pro Goxy, jo? No, asi jo, asi jo. Tam kdybys našel tu Megu, ukajtil jsi to přes flash, tak Goxy bude v problémech. A máš oba neutrály, máš tři Void Grabs, máš Draka. A vedeš o 8 kill v té jungle. Hodně, to jsou ty tohle dva killy. Tohle je velká škola. Nějaká farma k tomu. Nevidu tam Samyaza zatím zvládá na to plus Karpy taky, ale Mavericks overall vybudovali litr na své straně. Plus ty neutrální objektivy. Dobrý root na Alarika, ale ještě tam není damage. Tady v tuhle chvíli Seraphina a Starving Sena nemají. Jak usmrtit svého oponenta. Drak padne. Chemtech, Soula je ze hry Inferno taktéž. Der Fiddler je na misi. Der Fiddler nechce nechat Goximu vůbec nic. Tenhle invade mohl vypadat riskantně, protože Der Fiddler prošel přes Vardu. To je teda ale zatraceně dlouhá mise u Der Fiddlera, trvající 8 minut a zatím velmi úspěšně. Měl Goxy vůbec svůj red bar? Jako, dobře, Der Fiddler taky asi svůj den měl, ale... Nesmajtnul draka, tak jsem si říkal, OK, tak se to šetří na red buff. Nesmajtnul enemy red buff. A prostě odešel veselá Goxy. No. Goxy se potácí ve své džungli. Nemá moc to dělat. Moc právě, nevíme co dodat k tomu jeho pohybu, protože prostě se snaží získat ty zbytky alespoň. Jediný co, nebo to co chci pochválit, tak můžu pochválit až potom. Syria se teď s Jainem vytahuje, Anchor absolutně netrefená. A tady se botlane Nestuby rozhodla fighti, když už viděli Der Fiddlera. Zajímavý rozhodnutí. Bylo to vytažení, ale Sirius surely mohl flashnout někde, aby se zachránil. Nebo ne, možná se pletu. Každopádně stojí o to života natrefená Anchor, taky tomu úplně nepomohla. Eto si nabídne plát litr, nebo spíš 500, když budeme porovnávat Sirius a ta. Ale to je samozřejmě dobrá zpráva pro Varuse, co prostě veselé scaluje. A blížíme se na 2000 v tuhle chvíli. Pomalu, ale jistě. A ten snowball je velmi slušný. 100% kontrola neutrálních objektivů. To je moc fajn.
Hrát kompozice silná je stuby. Minimálně Samyaza taky drží svou linku a matchup velmi dobře, ale ta botlinka potenciálně problematická, neutrální objektivy, velký problém a Der Fiddler s mnohem lepším plánem, nebo minimálně s mnohem lepším začátkem, než Goxy v obou dvou hrách. Hlavně máš ty vyhrávající linky a v tuhle chvíli 6 void grab se brutální třeba pro Etiňaka. I na té botlince, když se eventuálně dostaneš k běžím. Ano, je to teďka u 400 na topu, ale za chvíli další plát. Etiňák bude budovat tu výhodu dál, my to známe, ono to začíná těmi malými výhodami a eventuálně tam máš dvojku třeba na topu, což se může stát i tady. Der Fiddler už securenul void graby a asi půjde i potom na draka, měl bys tam mít větší sílu. S tou byla úplně... Nemá co dělat early game, vlastně nemá jedinou vyhrávající linku. A to byla ještě minimálně jednou tolik game timeu bude muset přežívat a nepouštět další výhodu. Mm-hmm. Ale je to právě těžký. V tom jsou důležití draci, že jo? Protože potenciálně, jak jsi říkal, 10 minut, to znamená další dva draky pro Mavericks a to je potom soula, ve které Estubáci budou mít jenom jeden pokus, nebudou moc chybovat. Sami šel nakupovat suvenýry, zatímco Talentless ten si rovnou dokončil Malignance. Hodně rozestavěných itemů pro Samiho, je tam kapka, je tam Magic Mantle. Tam je náběh na první item pro něj, ale v tuhle chvíli je Talentless docela dost silný. Může se klidně připojovat ke svému junglerovi a za minutu a půl ohrožovat i prvního draka. Do té doby Serafín Sena nebude úplně ready. Mm-hmm. No, druhý drak už se blíží a ready nebude asi úplně nikdo, hlavně Goxy prostě nestíhá tempo Der Fiddlera, je to je problematický, protože ta jeho individuální síla nebude nijak vysoko, je ty nějak ten panikuje Scarpio a Scarpy sice žije, zvládá to dobře, ale víme, co je za problém. Popnutej, Goxy je poblíž, tohle by Scarpy měl zvládnout klidně i sám Goxy. Nakonec se mu topařovi pomůže, odnese si první kill taky do své jungle. A to je huge. A tohle konečně Stubákům taky vyšlo. Ale pomůže Goximu. Tohle dá prostor Scarpimu, možná může jít pro jeden plát. Vzhledem k tomu času možná pro dva. Jestli je tam demoliš, tak jeden sebereš jo, minimálně. To by bylo poměrně hodně peněz ten moment. A spálený na midu. Mm-hmm. Ne, tam to jsem měl, myslím. Jo? Nejsem si jistý, ale... Jsem tam neviděl seknout ty goldy. Voka viděl okay. Mu naskočit ty goldy, ale možná jsem jenom slepý. A je tam teleport na pokus o odchyt na Goxyho. Ten ale skočí na ty nějaká flashné přes zeď a bude teda v pohodě. Ale... Flash minus na draka. Jo, ale právě, jsou to životy a je to flash teďka od Goxyho. Ciri a Zajno sice teďka mají pláty, ale nebudou mít tempo na lince, protože Eto a Alaric budou silnější na ten buy. A to by mělo znamenat téměř jistě, flash. Sirius ale flashuje blíž týmu Mavericks. Ale vyhýbá se tím tomu hrozivému cooldownu, ještě polovina životu dole Salarika. Drak je na mapě a Der Fiddler k němu zatím úplně nespěchá, ani jeden z junglerů. Už by měl. Ale bude to priorita Mavericks. Každou vteřinu, kterou tu ztratíš, tak tím líp pro tu kompozici Estuby, takže Mavericks by na to neměli úplně čekat. 100% souhlasím. Nic to říkáš, takže to mě líbí, že Mavericks tu prodle budou dělat moc dlouhou. Draka vezmou na svoji stranu, není jak by Estubáci mohli hrát. Sice ultimátky ano, jsou k dispozici, ale ty pozice jednotlivých hráčů úplně ne. No, ještě Estuba stihla zapušovat. Cloud Soul, to není úplně soula tolik atraktivní pro tu kompozici Mavericks, no, Scarpy. Taková pohoda, pořád máš Zinza, máš Ahry. Jo, je to... Já si můžu takhle benefitovat nejvíc, ale možná ne tolik ten zbytek. Jako záleží. Já mám Cloud Soul rád, ale není to úplně kompozice Sezery, Niko a podobně. Der Fiddler momentálně na neúplně úspěšné procházce, Sami užije výbornou klec a tady je Dawning Shadow Samyaza. Flashne dopředu, podnese si svůj druhý kill a další double buff pro Samiho. Ale... Sirius nám umírá ve 2v2. Sirius zkoušel to ultimátkou, ještě se zachránit, nevyšlo mu to. Kam jde Jaino? Kam jde Jaino? Kam jde Alaric? Kam jde Alaric? Yeah. Špatný flash, Alaric musel jít dopředu. A pojďme se tu botlane situaci dát asi, jo, až po Goxim. Až po tom, co Eto bude smutný. Ej, když Goxim má ultimátku. Eto teďka dostal Chain of Corruption.
To by... to bylo do klona. To bylo do toho špatného. A teda shutdown pro Goxio a výhoda v džungli je pryč. A replay. Takže dáme ještě jednou. Jo. Jo, Sirius šel dost greedy. Ty jsi skoukal na tu mid lane a zapomněl jsi trošku. Alaric flashnul už tady. To bylo hodně zajímavý. Potom začínáš tu akci. Jo, no, Alaric byl mrtvý, jo, já jsem viděl ten heal špatně. Já si už nebylo záchrany tvého supporta, takže to odvolávám. A teda ve finále 3-2 pro Estobu, když to vezmeme i s tím midem a vzhledem k tomu, že na ten mid se koukala botlinka, tak bych to k tomu připočetl. Jo, to je asi fair takhle. Zvážení Samia za Marky nožky. Jo, Samia zatancuje. Jenom ty vyvolaný boty zrovna, ale na tancovačku to stačí. A Verix zkusí prolomit tu věž, nebo minimálně vzít. Mm. Velký poškození. Čeličky útočí, Sami vyklíruje tu vlnu, ale je to příliš pozdě. Prst v Rigoli. Takže traduješ věž za věž plus další neutrální objektiv k tomu. Bejde mi, Estuba je ale zpátky ve hře, jakože to jsou jenom 300 goldů. Velmi, velmi fajn. Hlavně díky tomu, když se podíváš, že na těch linkách, kde byly ty problémy, tak už tam nejsou. A v jungli najednou, jako Goxy. Právě. Je víc než hrady, nabídnu si kill na topu, kill na botu a díky tomu je zpátky. Stejně silný jako Derfiddler na topu, drobná výhoda pro Etniaka. Skarpy velmi dobře, díky tomu jednomu gangu byl schopný stabilizovat tu linku. Je to první, zatímco Sirius je jeden z těch posledních, ale není to za stolik. Ten rozdíl je 700 mezi Seraphine a mezi Varusem. Víme, že Seraphine bude hodně silná. On půjde nejspíš pro nějakou tu utilitu ve svém buildu, takový ten mix, který chodíš. Archandělka, potom vím, že se tam třeba staví něco jako Shurelia. Nebo klidně taková ta stavka modrá. Supportící item. A opportunity momentálně dokončená i pro Jaina. Estuba je na tom dobře a to jsme se bavili 15 minut o tom, že Mavericks dělají všechno správně a že Derfiddler dává velkou školu v džungli. Ale ta hra je až moc zatraceně vyrovnaná na to, co jsme sledovali ty poslední minuty. To je mnohem lepší od Mavericks. Talentless na... Určitě. Split pushy, pokrývá ho Fiddler, pokrývají ho i s Alaricem. Tohle je fajn vidět, teďka možná i akce na minutu. Nebezpečně Derfiddler, Arrow netrefuje Jaina. Je tady teleport dozad, Jaino, dobrý root, který zvládne vyflashovat a Derfiddler. Teď bude v problémech, tady je Skarpy, tohle by měl být mrtvý Zinzao. Skarpy pokračuje dál, nemůže úplně na svý soupeře, ale bacha na tu klec. Ta nakonec chytne Eta, je to, bude hnedka smazán Ankor. Ještě trefí backline týmu Mavericks. Je to nějak může pushovat top lane, ale tady momentálně Mavericks ztrácí příliš. Estuba může pushovat mid lane a může rotovat k Drakovi. Skarpy na portě, takže početní výhoda a toho Alaric je minus. Bají. Estubáci na jedničku ještě s dalším killem. Výborný. A běží. Tohle je huge. Tohle je masivní a klíčový rozhodnutí, kdy... to by nemělo být, protože Goxy tady má kamarády, možná aspoň Etniak koupil dostatek poškození na to, aby... Co to tempo na draka? Dát reset. Goxy je na kontrolce, ten drak by mohl jít ale pro Mavericks. Etniak má TP, a Skarpy ho mít nebude. Ten drak v tuhle chvíli určitě je víc na straně Mavericks. Měl by být. A ještě jednou ten začátek, netrefený Arrow je huge. A potom Talentless ignoruje Jaina, protože ví, že Jaino má cleanse. Jenže Sirius má flash a Derfiddler je tu hrozně sám. Výborný teleport od Scarpio, který zabránil postupu tří hráčů Mavericks a chudáci prostě museli opustit svého junglera. Chudák je to neměla outplay. No, na tuhle Veigarovu klec nebyla úplně play. Samia zase blíží k Rabadonu. Tu chvíli Veigar z 200 taky bude hodně nepříjemný. A v tu chvíli si myslím, že Estuba může začít fightit na těch dvou itemech. Ty má momentálně pouze Talentless. Určitě. Tři draci pro Mavericks, ale Estuba je v goldovém vedení. Jako podle mě tě tak Cloud Soul netrápí tolik. Kompozici, no. Taky si myslím, že je. Tu Soul můžu odpustit, pokud prostě nebudou v pozici. Tak
je rozumější pustit. Není tady důvod si dělat vrásky na čele for no reason. A to se mi líbí. Hmm. Zatím opravdu je sluba zodpovědně a možná to byla divočina, nezvládali to tempo, který nastavil Der Fiddler, ale mají svoje silné zbraně a ty ukazují v tenhle moment Barona Shore na mapě. Maverick jsou v okolí, nevím, jestli hledají invade sami Yazu. Garpy nemá TP. Nebojím nějakou vizi. Tím co je to nějak ano. Ale to by bylo příliš brzy a příliš riskantní. Sami Yaza. Nechce udělat ten krok navíc. Ale udělá ho. A Sami má sice flash, ale nemělo by to stačit. Výborný arrow. Sami Yaza tady určitě padne. Shutdown. To je odnáší Alaric. Stuba připravená s tou rotací, je tady Yetinjak, Stuba má dost vize v té horní straně mapy. Jo. A jak to nadriftuje Yetinjak? Směrem k Baronovi. Tady je začatý tenhle neutrál. Tam je nemá teleport. 8000. Herald odmítá pomáhat a Stuba tady je připravená. Ten Baron padá hodně rychle, Goxy má ale flash, Scarpy už se vytahuje, kupuje hromadu času, Der Fiddler skáče na backline, Dawning Shadows ještě kupuje čas, Scarpy momentálně padá, ale měl by padnout i Der Fiddler, tohle je teleport od Sami Yazy, který se hnedka připojuje, tam chybí jungler pro tým Mavericks, je to Stuba, která teď bere agro na Barona, Sami Yaza má svůj Rabaron, je hodně silný. Tohle je ta klec, 5 litrů. Bude to close, ale Goxy má výhodu svého summoneru, má výhodu toho smiteu. Teamfight ale vypadá velmi dobře, Yetinjak skáče dopředu, odnáší si double kill, Nar pokračuje na Sami Yazu, dobrý stun na triple kill, nakonec Yetinjak získává. A Goxy musí kouzlit, musí najít Barona jenom se svým klonem, jenom se svým dvojtým B. Goxy jde, smite. Goxy tam jde, ale nestíhá. Mavericks mají Baron powerplay. A nakonec to byl ten teamfight. Na smajtu nezáleželo. Mavericks trestají Yestubu, velmi dobře to zahráli. Yetinjak je 16 napřed najednou a přitom to nezačalo úplně nejlíp. Pojďme si to dát ještě jednou, ten Baron padal hrozně rychle. Myslím si, že Mavericks to stíhat nebudou, ale je to kompozice, kde máš 5 damage dealerů. Toho poškození bylo hodně. Der Fiddler sice zemřel, ale Scarpy není úplně ještě na 3 itemech, aby tam zničil enemy backline. A je to hra, je to ony dva ruse, takže dokud se nám toho damage dává. Chybí ultimátky a hned na začátku. Takže Mavericks mají větší prostor, když vidíš, že zedě dole může jít i agresivně. Talentless měl svůj Spirit Rush, to rozdělil, ale ty nějak mohl jít, je to taky. To štíplo. Tohle byl fantastický pokus, ty jsi věděl, že můžeš, že musíš. A zašlo se ti to. A skvělé Mavericks. Přehráli Yestubu, berou Barona a dostávají se zase do komfortní pozice. Scaling by tam byl na druhé straně, ale teď hodně zpomalen. 5000. Je hrozně moc peněz. Varus extrémně silný a myslím si, že Mavericks klidně můžou teď otvírat bázi svých soupeřů, které jas neflashnu až teď a tomu moc nepomůže. Nebo Goxy to ještě bude hrát. Tam Yaza je poblíž, ale tohle teda Yestuba nehraje dobře. No, Scarpy je taky na kraji, dostává tam botrh, takže Scarpy a to je umře jako další 30 hra. Vteřin. Nebo? Vlna tam není. Ale Sami sám s Jainem. Nevím, jestli můžou. Ty nějak je na topu, takže tohle budou nejspíš dva inhibitory pouze. Nejen by to bylo hodně agresivní, to je pravda. Ale varianta to samozřejmě byla nejspíš jenom inhibitor a tier 2, to vypadá, protože ten čas tam úplně není, takže ty nějak se nám nabídne tyhle peníze, pořád velký gold. A vemeš soulu. To znamená, že seš 8000 napřed a měl bys si mít soulu. A tři itemy na Varusovi. Okamžik, ty nějak nedokončil tu věž. Spěchá na tu soulu. Nechtěl použít svůj týpa Der Fiddler. Tady zůstal. Der Fiddler. Der Fiddler tady zůstal. Musel jít Sami Yaza, no a Der Fiddler je, Herou ještě koupí trochu času. A Der Fiddler by tady měl zemřít. Jo, a ty nějak to rovnou na top lane. Když Der Fiddler mu udělá tohle, děje. Tak na tuhle situaci kašle. Tohle z tohle chce hrát, zkoušel tam hledat čar. Tam nejsou teleporty. No, ty nějak bude bránit. Stop the max. Jde tam Sami Yaza, to je ten hráč s teleportem, který mu teď naběhne.
Jo, ale běž už je dole a ten fight nejspíš nenajdeš. Neměl bys. Nemělo by to být tak jednoduchý, ale Rek je ale odkycen, takže alespoň kill nášku. To si odnese Jaino a sami musí teď bránit ty dva zničený inhibitory. A ty nějak může jít do té situace. Nejspíš si to nelajzneš. Na začátku je tam jenom Talentless a Eto. Ale kdybys našel nějaký Sami Azam může portit. Bounty získaný. 7 litrů. Ten gold jde masivní. 7000 i potom Drakovi, to je pořád hodně. 3500 pro Eta na tom botu. 3,5 pro Eta nějaká. Je to víceméně celý novou hráči. No, je tam silný Bukong, silný Veigar, ale proti té síle Varusa a Nara. Se teď úplně srovnávat nemůžeš. Ty nějak fantastický, tady v tom matchupu zase ukazuje. Proč byl asi počas celého splitu králem topu? A hodně se těším, co o tomhle klučinovi dál ještě uslyšíme. Klidně v téhle hře, jelikož Mavericks teďka potřebují dotáhnout hru do úspěšného konce. Ty chyby jsme od nich viděli přicházet i v pozdějších fázích, takže zatím nic není jistý, ale hra je rozehrána fantasticky. Tier 2 poslední na botu tá padá a klidně se můžu dívat směrem k tomu poslednímu inhibitoru. Dobrý damage. Odkytná je teď jaká. Jo, sami už bude mít docela do stability poweru, řekl bych, že něco kolem 800. Root přichází sami a zajále chycen tím heroem, výborně, tady nachází Alaric Pick, je tam ještě ta Anchor do Cyclonu, ale tady chybí damage, tady je Stubě, chybí damage a tohle je umlácení peněženkama, Mavericks berou druhý zápas a srovnávají sérii na 1-1. Jo, nakonec je ten velký team fight, příliš velký gold lead a Mavericks budou srovnávat tu situaci. Nejspíš tady není žádná šance, ty vlny nebyly úplně blízko, nebylo to dobře nastavený, co se týče midu a topu, ale Mavericks to nevadí, protože ESO je víc než dost a GG Wellplay, tahle hra byla výrazně rychlejší a jednoznačnější. Jo, Mavericks výborně využili toho snowballu, bylo tam jedno malý klopítnutí, kdy tě Estuba dorovnala na peníze, ale výborný teamfight kolem Barona, fantasticky, hrající je to Etyňa, taktéž. A velmi dobře, Alaric našel ty klíčový arrowy, byl hodně proaktivní na mapě se svojí Aškou. A Mavericks nám ukázali, že dokážou hodně potrápit Estubu. A výborná hra, jako šli, ukázali se velký díry u Estuby. Šli do toho hodně naplno, velmi dobrý začátek, Oxim musí být aktivnější, musí být víc vidět, ze začátku to platí. Ale klíčově Mavericks obehráli Estubu v tom jednom teamfightu, kde to bylo vyrovnaný. Jo. Tam Mavericks zahráli líp, udělali lepší rozhodnutí a to je třeba něco, co je hrozně dobrý vidět pro budoucnost téhle série, protože jsme si mohli myslet, že právě v těchto klíčových rozhodnutích a v těch klíčových teamfightech bude Estuba lepší, ale v téhle hře se ukázal ten opak. Jo, je potřeba, aby Estuba měla nějaký vyhrávající matchup, od čeho se odpíchneš. Top lane to nebude asi. Tam Ety nějak znovu ukázal, že na něho nikdo nemá v rámci naší druhé ligy, že je těžký tohle borce dorovnat a pak nemůžeš mít prostě Jaina na Saně nebo Staje Serafín proti Varusovi s Aškou. Ty se potřebuješ o něco opřít. Musíš mít někde něco. Samyaza na Acelovi. Goxy prvních 12 minut byl neviditelný, nebo byl vidět ten deficit v jungli, který tam nastával. Der Fiddler běhal po enemy jungli, bral Goxy mu úplně všechno. Jo. A tohle Estuba nemůže asi hrát. Chtěl říct Samyaza na Veigarovi. Samyaza na Veigarovi a Goxy. To je právě problém, no, protože Goxy teda dostává bídu ve své jungli, máš tři prohrávající lingy. Možná to nebylo tak důležitý v téhle hře, ale mělo by to být takhle důležitý mělo by to být v těch dalších. Tak jo, my si dáme krátkou pauzu, stav série 1-1. Za chvíli budeme zpátky se třetím zápasem.